Tak krásné dobré ráno. Ano. Krásné dobré ráno. První ranní randíčko. Úterní v 9 hodin. Já jste dost rozvibrovaná. Víte, jak to je s těma radičkama. Jo. My jsme, my jsme tady jako se otevřel prostor pro ranní randička a pro vaše otázky, který nebudeme pokládat během tady těch krátkých randiček, ale pokud byste měli jakoukoliv otázku, tak ji můžete poslat na e-mail a, a uvidíme, co dál. A různě bychom jako chtěli sem přicházet s nějakýma třeba tématama, který vnímáme, že by bylo dobré o nich mluvit. A vlastně to krásný, že nám přišly ty otázky a čo tam přesně jako témata, které si myslím, že jsou fakt krásný o ní mluvit. Tak já přečtu ten jeden a ten delší přečtu jako první, to mám lehčí. Jo? Dobrý den, všimla jsem si, že... Možná přečti jenom tu otázku, že Ano, ano, nemusíš číst to okolo. no, to jsem si teďka to. Jsem asi půl roku po základním bársovém kurzu, nějakých tělesných procesech a mám za sebou asi 10 výměn. Když počas výměn si poležím, podržím ruku, no jsem jako Alenka v říši divů. Problém mám, že nic necítím, žádné proudění, jo, to je prosím nás po slovensky, já to ještě překládám, jo, takže občas to, žádné proudění energie a ani zlepšení stavu. Nedaří se mi v práci. Lidem po 15, jo, idem po 15 rokoch zatvorit malou predajňu. Vztah s dcerou teenagerkou, 18 rokov. Obavy z budoucnosti i finanční lutost jako zo zlíhania a Selhání. celá díky Ježišmarja, jako mamka nebo manželka v práci a tak dále. Mám pocit, že se mi všecko jako hroutí. Význam slova, vybrat si, dovolit si, tvořit si, přispět, jsou jako řeči v jiném kmeni, z jiného kmene. A idem jako keby proti sobě a je mi těžko. Prosím, viete mi poradit, ako sa odblokovat, prečo mi nedochází, nevím, nechápem, jak to má vypadat, keď si vyberem z menu. Idem na to úplně zle, mám být trpezlivější. Ďakujem za prečítání a taky z toho oprat. Ďakujem za nějakou radu, ako z toho ven. Mně tam přijde jako fakt dobrý to, je tady napsaný to s tou těžkostí. Jo, je mi z toho těžko. A tak já bych začala tak, protože když je vám z něčeho těžko, tak jste to možná slyšeli milionkrát a dáme si to po milion té druhé. Když je vám z něčeho těžko, tak to pro vás není pravda. I když to vypadá strašně reálně, i když to vypadá hrozně skutečně, tak to vlastně jako není pravda pro vás. Všechny ty problémy tady té reality vypadají tak skutečně, tak reálně a vlastně ale nejsou pravda pro vás. Protože to, co vás nadlehčí, to, co vytvoří prostor, to, kde je ta expanze, to je pro vás pravda. A možná to může vypadat jinak, možná to může vypadat divně, možná to vůbec nebude pochopitelný, když se na to vlastně díváte těma očima toho, co bylo doposud možný pro vás, ale vlastně ta lehkost fakt kde je? V čem byste ji tak našli? Protože pokud je tohle celý tíha, tak to je celý, jako není pravda pro vás. Ale vlastně je to ten příběh, který si pořád vyprávíme. A vypadá fakt reálně a skutečně. A často slycháváme na kurzech jako další věc, která můžete vnímat, jestli je lehká nebo těžká, že to jako lidi jako nerozpoznají, že to jako neví. Na druhou stranu je to, když jako přitom, když vás jako zastavíme v nějaké situaci, tak vy vlastně víte, jestli je to lehký nebo těžký v tom smyslu, že když budete mluvit o něčem, z čeho máte třeba radost, co děláte rádi, tak si jako navnímejte, jestli je to jako těžký, jako nebo v nějakých situacích, které jsou pro vás jako lehce rozeznatelné a můžete začít jako u nich. A v podstatě, když tam je to selhání, a teď je tam, kde všude selháváte,
A kde všude si to vlastně vyprávíme znovu a znovu, že já tady nejsem úspěšná, tohle se mi nepodařilo. A všechno to je vlastně jako soud a hodnocení a všechno, jenom když o tom mluvím, tak to je vlastně těžký. A možná to vy vnímáte i ve svých tělech, že jenom když o tom mluvíme, o tom selhání, tak když řekneme slovo selhání, takže to tělo se jako stáhne. Protože na další jako stranu můžete vy jako nekonečná bytost selhat, anebo prostě jenom si něco vybíráte, co pro vás netvoří lehkost a máte o tom tu informaci. Jako, co znamená to selhání vlastně? Kdo to určí? Kdy to jako nastane? Co když, kdybyste udělali prostě dalších pár kroků, tak tam bude něco jiného. A nebo co když je to prostě jenom informace pro vás, jdeš tady tou cestou a pořád to tvoří tíhu, takže možná bys mohla si vybrat něco jiného. Možná by se mohla na něco zeptat. To je další jako věc, kterou my tady v Accessu máme. A to je otázka. Takže a fakt to není o tom jako najít tu odpověď, protože to je fakt, to je tak jako v nás zakořeněný, protože k tomu jsme tak dobře vycvičení, že my si pokládáme tu otázku, ale vlastně si ji pokládáme proto, aby jsme našli tu odpověď. A všude, kde to děláte, co kdybyste si začali pokládat otázku proto, abyste položili otázku, která otevře víc prostoru, která vytvoří víc vědomí pro tu otázku, ne pro odpověď. Ale jenom je to jako dobrý se na to podívat, kde všude si pokládám otázku a hledám odpověď. Čekám na ňu hned, teď. Další vteřinu musí přijít odpověď, přijde to řešení. A jako všichni to známe. A vlastně jako kolik otázek fakt jako dáváme, aby jsme si potvrdili, že jsme špatně. Protože už jste se někde rozhodli, že jste špatně. A to je vlastně někde i ten dotaz, že jo? Jako kolik špatnosti v tom je. To mi nejde, tam A, se... a ten, kdo to psal, prosím, nesuďte se za to. Jako, co kdyby fakt jako jste se nesoudili se prostě za to, jenom to vnímali, že už to, jak se ptám, je v tom strašně moc špatnosti. To je jako fakt jenom zajímavý. A mohla bych s tím vlastně být tak, aby tam nebyly ty soudy na mě? Promiň, Kristi, jsem ti do toho vstoupila, protože tady to je taky to co dělá, jsem tam úplně jako vnímala, jak ty řekneš, že to je plný špatnosti a jak vlastně už to je, takže já jsem napsala tu otázku a ještě byla celá špatně prostě. Ne. Můžeš. To je fakt super, že jsi to řekla, protože tak to... A není to o tom, jakože vlastně všechny ty nástroje nejsou o tom, že ty věci přestanete vnímat, ale už vlastně jako víte, že nejsou vaše. A že to nebudete dělat relevantní a že vy to můžete tvořit z úplně jiných prostorů. Třeba ne z toho prostoru špatnosti. Takže můžete... Což je jako, no, Je což je otázka. obrovský, položit otázku, což je jako obrovský téma, to jako, že ta špatnost a správnost. Jako kde to je vlastně to, odkud vlastně pořád fungujeme. A není, je to jako na první pohled to možná ani není tak vidět, jako tak zřetelný. Ale v momentě, kdy je tam vlastně i ty pozitivní soudy jsou, že fakt chceme už to udělat správně. Fakt už chceme najít ten návod. Pak už bychom to chtěli udělat tak, aby jsme mohli mít klid, protože ten klid znamená tu lehkost. Tak A pak fakt jako se jenom to zeptat, vidět vlastně. jako když jsme v té špatnosti nebo správnosti, jestli máme jako víc možností, anebo míň. Jestli je to prostě fakt něco, co tvoří pro vás jako lehkost. A kdybyste byli fakt sami sebou a kdybyste si se na to dívali svýma očima, tak co byste si fakt vybrali? Protože jako je to fakt zábava vlastně tvořit život tak, že se furt jako hodnotíte, jestli jste správně nebo špatně. A co když fakt nemusíte jako nic hodnotit? A je to jako fakt kouzelný, je to úplně jednoduchý, když si to fakt přirovnáte na tu přírodu. Jako, myslíte, že fakt ty stromy prostě stojí a říkají si, jako tenhle lísteček je špatně, tenhle je dobře. A dneska jsou špatně, protože vítr fouká tak, že větvičky mám prostě tímhle směrem. A jako kde my tohle děláme a vlastně ještě jako vtipně věříme tomu, že to je jako normální nebo přirozený. Takže fakt co jiného je jako možného úplně. A pak je tam to necítění. Jakože, a to pro mě je taky jako obrovský téma, protože kolik vlastně z nás
Měl kolem sebe lidi, kteří byli přítomní s náma, se sebou možná na začátek. Kolik z nás mělo kolem sebe lidi, kteří byli přítomní? A kolik z nás mělo kolem sebe lidi, kteří nebyli přítomní? Kteří vlastně jako ta nepřítomnost, to necítění, kdy to je vlastně o něčem, co jsme jako, co je jako vlastně všude, že to je jako stav, jak fungují všichni. Většina prostě funguje, takže nejsou přítomní. A kde jsme to udělali jako svým? A je tam jako pro mě o tom může mluvit jako hodiny někde teďka. A já možná do toho nepůjdu úplně a spíš půjdu do té otázky, co kdybyste si fakt začali jako žádat o to, jaký by to bylo, kdybych byla víc přítomná se sebou. A fakt se na to ptali, jako používali tu otázku třeba několik dní, kdykoliv si na ní vzpomenete, dali si ji někam na ledničku, dali si ji na zrcadlo v koupelně, někde, kde to jako vidíte. Jako, co to vlastně je být přítomná se sebou. Protože ta přítomnost je něco, co jako se těžko popisuje. To se vlastně nedá dělat, že? To nějak buď jste, nebo nejste. A vy máte nástroje k tomu, i jakoby vlastně znehodnotit a přetvořit to, kde přítomná nejsem. Takže se jednak můžete ptát, jaký by to bylo, kdybych byla víc přítomná se sebou. Můžete si dát ruce na své tělo a zeptat se, jaký jako by to bylo, kdyby byla víc přítomná se svým tělem. Teď v dalších 10 vteřinách. A možná se jako i nesoudit za to, že se nic nestane. Protože, protože jako jsou to ty očekávání, i jak to má vypadat, ta přítomnost. Jak má vypadat ta změna. Že kolik lidí kolem vás mluví o tom, jakou mají změnu a vlastně mluví o tom, jak to ale vnímají oni. A vy možná vnímáte úplně jinak. A když se snažíte začít vnímat tak, jak oni, místo toho, abyste byli víc přítomní se sebou, tak to pro vás prostě nebude fungovat. A to je vtipný, protože ty jsi úplně volně přišla, to tam je totiž taky, jak to vypadá, když si vyberu změnu. A je to vlastně i s tím, jak když se něco jako děje, tak se fakt jako, jestli je to ta změna, o kterou jsem si žádala, položit si tu otázku. Protože to fakt může vypadat úplně jinak. Může to vypadat jako, my jdeme často do toho, jako že se to celé jako boří a všechno končí a bude to mnohem horší a bla, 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 bla. Ale fakt, wow, co když to je přesně to, o co jsem si žádala. A teď se to Protože kde my říkáme, že chceme změnu, ale vlastně chceme tu změnu tak, aby se nic nezměnilo. A je fakt jenom dobrý si to jako přiznat. Že já vlastně pořád říkám, že chci, aby se tahle věc změnila. Já pořád chci, aby se změnil můj vztah, ale vlastně chci, aby se změnil můj vztah s tím partnerem a nic by se nezměnilo, jenom by to bylo tak hezký, jak já si myslím, že by to mělo být. Ale vlastně nejsme jako ochotní nic změnit, jo? Prostě jenom já chci, aby už to bylo jinak hezký. je A je dobrý jako s tím být, že já si žádám o změnu, ale chci, aby to všechno zůstalo při starým. kde vlastně ta změna je to, že vy prostě chcete, aby to bylo po vašem a teď tady budete dupat tou nožičkou jako ta pyšná princezna, protože takhle to prostě bude. Já jsem měla s tím ukázat moji nohu, protože to já dělám často. A jenom je dobrý, jako, ty to fakt jako, a není to vtipný prostě. Ty jo, já tady jako furt vykládám, jak chci změnu. No nechci změnu, já chci, aby bylo po mojem prostě. A jako, funguje to? Fakt jako, třeba to někomu funguje. To je jako, to je jako fakt dobrý, jako co bude fungovat, to je jako super otázka pro mě, jako co tady bude fungovat pro mě. V jakýkoliv situaci. A to je vlastně někde v tom dotazu, jako fakt, jako co by bylo, co bude fungovat pro můj vztah, jako pro můj vztah s prací, pro můj vztah s dcerou, nebo co tady můžu prostě zavést, co by začalo fungovat. Nebo jak by to vypadalo, kdyby to začalo fungovat. A když nebudu chtít být ta nejlepší máma a dovolím si být i tou nejhorší mámou, tak co vlastně bude fungovat pro mě a pro mou dceru?
Možná to bude vypadat úplně jinak, než si všichni jako myslí, že to vypadá, když je tam máma s tou dcerou a mají to krásný. Možná pro nás dvě bude fungovat úplně něco jiného. A byli byste fakt jako ochotní se nechat překvapovat. Protože pro mě jako ty nástroje fakt vlastně tvoří to, že jako téměř vždycky je to ještě jako nádhernější, než jsem si myslela, že je vůbec možný. A je to fakt kouzelnější. A je to, a vlastně jako to, odkud to vždycky jako přijde, je tak nečekaný, že je to vlastně, je to fakt kouzelný prostě. A já jsem, Po cestě to občas vypadá, že si něco fakt jako posralo. Nebo že Kristýna něco nezvládla prostě, jo. Jakože... A pak prostě, když, jako, je to vlastně jako fakt, a je to možná jako úplně jako velký level. Jako nesoudit se za to, co se ukazuje a vypadá to, že jste to udělali špatně. Prostě jenom s tím zůstat. A kdybych, jako co je na tom správně, tady na tom, na téhle situaci, co mi nedochází. Jo. A kdybych fakt nešla do soudu sebe, kdybych prostě jenom byla víc přítomná, uvolnila se, nadechla se, aby, jako prostě, že tohle je ta volba, nejít do té reakce, nejít do té reakce, že já jsem zase špatně, že jsem to zase udělala špatně, že to nevypadá tak, jak to má vypadat, že se to netvoří tak, jak já jsem si myslela, že se to bude tvořit, že to prostě nedostávám se tam, kam jsem si myslela, že se už dostanu. Tak co kdybyste místo toho se nadechli a vydechli a pak se jenom zeptali, jako, co je tady fakt možný. Je to ta změna, o kterou jsem si žádala? Co je na tom správně, co mi nedochází? a vnímáte, jak je to úplně jiný. Jak ten prostor té zvídavosti, jako fakt jako, a ne z té potřeby mít tu odpověď. A můžete fakt s tím teď být, jako jaký to je teď pro vaše tělo. Můžete ho vnímat teď a nejenom teď. Můžete ho vnímat celý den. A ještě tam je to jako, že my fakt to chceme mít včera. Jakože chceme mít ten výsledek včera. Jo? To je jako, to tak prostě je. A, a někdy, ale je to, a někdy ty výsledky máte hned. Jako fakt někdy ta změna prostě si řeknete, wow. A někdy prostě to uděláte jako 2000 kroků a pořád se to mění jako po milimetrech. A až uděláte ten 2001, tak se udělá to wow. Jakože to je, pro mě je to vždycky hrozně jako štvalo, jako že jako nikdy nekončíte, nikdy se nezastavujte, bla, bla, bla. A já jsem si říkala, co? Teď se to neukázalo, takže jsem to prostě neudělala správně, takže to není nic pro mě a neměla bych to dělat. A až jsem tohle třeba udělala to kolečko jako 50krát, tak mě teprve došlo, že fakt, když prostě, ale jako já si o to fakt jako žádám, že tohle chci mít ve svém životě, takže fakt jako jsem ochotná pro to udělat cokoliv. Já jsem, A fakt to posunovat i po těch milimetrech. Ač to slovo posunovat nemám ráda, ale vědět, že fakt zatím jdu a že se to jako jednou ukáže. Že to jako vím, že to bude jako, že se to ukáže. a já jsem jako jednu dobu tam měla vlastně strašně takový to, jako že furt něco dělám prostě a furt se něco ukazuje a je to jako úplně jako a kdy teda tam dojdu, než se mi to celý jako vlastně převrátilo a já jsem si říkala, ježiš, ale mě to vlastně baví prostě. Mě baví to zkoumání, jako co já z toho budu dělat, jako že jsem to ještě nevyřešila a přitom je to jako, co ještě, co dalšího, co dalšího. Jako fakt, jako co když můžete změnit úplně všechno. To je jedna věc. A ta druhá věc, kde vlastně jako toužíte po tom nezahlcení, tak co když ta cesta není od toho se jako odřezat od všech těch věcí, ale naopak s nimi jako by být víc přítomný. To je jedna, jako, a je to jenom jako co? A pak máme úžasný nástroje a jeden z nich můžeme klidně použít. A sice to, že prostě fakt si dáte ty ruce na to dělo
a budete s ním přítomní a dovolíte si jít dál a vnímat ten prostor dál za vaším tělem. Dovolíte si třeba vnímat tu místnost, rozšířit se přes celou tu místnost, které teď jste, přes celé to místo, kde teď jste, všemi směry, nahoru, dolů, do boku, dozadu a dopředu. A dovolíte si jít dál, třeba dalších 100 metrů, všemi směry se rozšířit, expandovat. Dovolíte si jít ještě dál a rozšířit se celý kilometr, všemi směry. A možná dalších 10 kilometrů všemi směry. A 100 kilometrů všemi směry. Až 1000 kilometrů všemi směry. Dovolíte se rozšířit se přes celou planetu. A pojďte dál do vesmíru. Dalších 10 000 kilometrů. A dalších 10 000 kilometrů. A když máte tady ten prostor, tak jak vypadají všechny ty problémy? Jak je vašemu tělu, když máte tady ten prostor? A nemusíte ho opouštět, abyste šli zase zkontrolovat ty problémy. A můžete si s tím hrát. A můžete vědět, že tohle je ta volba. Vybrat si tenhle prostor. A možná je to jedna z těch jako nejodvážnějších voleb. A přitom někdy jako nejjednodušší voleb. A když si budete hrát tady s tím prostorem do toho příštího našeho radíčka, tak jaký to bude? Na to jsem fakt zvědavá. Abych to tady nechala. A všem vám moc děkujeme, že jste přišli. Děkujeme. A A těšíme se příští úterý. na druhou otázku víme. Krásný.